Dneska se budeme bavit o poslední velké předzvěsti před druhou světovou válkou. Střetu ideologií, myšlenek a nových technologií. Čeká nás španělská občanská válka. Krutý konflikt, který je výsledkem dlouhých let bídy, nerovnosti a nestability. Ještě než se vrhneme k našemu tématu, tak rychlá oznámení. Ve videu se budeme vyhýbat přímému označení strašlivých činů. Není to tak, že bychom chtěli tyto hrůzy zlehčovat, jen chceme zmást YouTube a zachovat si zelený dolar. Druhá věc je, že toto téma bylo zvoleno skrze anketu, kterou každý měsíc postujeme zde na YouTube. Takže určitě zajděte na stránku komunity a zahlasujte. Teď už nebudeme rušit a můžeme se vrhnout k našemu tématu. Španělsko bylo stovky let silnou koloniální mocností, která ovládala rozsáhlá nová území v Americe, Africe a také v Ázii. V 19. století ale zasáhlo španělské impérium nespočet katastrof. Španělská občanská válka roku 1936 rozhodně nebyla první, kterou si Španělsko prošlo. V 19. století si prošlo celkem třemi. Ano, přesně tak. Třemi. Většina zemí sotva stihne jednu za 300 let. Španělé jsou v tomhle ale trochu speciální. I dnes při každých volbách vypadají, že si dají už celkem páté kolečko. Všechny tyto občanské války byly vedeny mezi monarchisty a liberály. Věčně destabilizovaná země tak byla náchylná i na další problémy. Značnou část svých kolonií ztratilo Španělsko již během napoleonských válek. Na konci 19. století pak ztratili další po válce se Spojenými státy. Kuba bojovala celkem 3 roky o svou nezávislost, a to v letech 1895 až 1898. Bohužel pro Španěly se do války zapojili Spojené státy na straně Kuby. Španělé byli postupně poraženi a ztratili Kubu, Puerto Rico a dokonce svou asijskou kolonii Filipíny. Jedno z mála území, které zůstalo Španělsku až do počátku občanské války, bylo Maroko. To je v roce 1936 protektorátem Španělů a do této situace se dostalo díky dvou válkám. V první válce z roku 1859 až 1860 šlo o to, aby Maroko oficiálně uznalo, že města Ceuta a Melilla patří Španělsku. Obě města byly pod pravidelnými útoky místních kmenů. No a druhá válka z let 1920 až 1927 byla reakcí na roky trvající útoky rifských kmenů. Život v rozpadajícím se impérium nebyl jednoduchý pro nikoho. Pro španělské sedláky bylo ovšem peklem. Ti museli pracovat tvrdě a často za mzdu, která nedokázala ani zaplatit jídlo pro jejich rodiny. V zemi totiž půdu vlastnila jen hrstka aristokratů. Bohužel pro sedláky bude tento problém pokračovat i v dobách republiky. Inteligence se problémům také nevyhne. Monarchie omezovala akademickou svobodu a mnohé ideje, hlavně ty liberálnější než absolutní vláda v rukou krále, byly potlačovány a trestány. V zemi také byly cenzurovány knihy a noviny. Monarchie ale nakonec vstoupí. V roce 1931 po úspěchu republikánských stran v komunálních volbách král Alfonso XIII. Uprchne ze země. Znepřátelil si španělský lid svou podporou režimu Miguela Prima, který se v zemi dostal k moci po úspěšném puči v roce 1923 a u moci zůstal až do roku 1930. Během puče svrhnul právě liberální vládu. Asi již tušíte, že Španělsko opravdu není klidnou zemí. 9. prosince roku 1931 nám oficiálně začíná druhá Španělská republika schválením nové ústavy. Ano, Španělsko již mělo republiku během svého století pekla. Ale trvalo necelé 2 roky a dnes jsme tu kvůli té druhé. Ve zkratce, druhá republika byla úplně stejně nestabilní a chaotická jako jakýkoliv jiný španělský útvar za posledních 150 let. Levicová vláda mezi lety 1931 a 1933 a pak těsně před občanskou válkou provedla nespočet reforem. Zrušila výsady šlechty, posílila odbory, posílila práva žen a mnoho dalšího. Na druhou stranu zabavili církvi rozsáhlé majetky, což v silně věřící zemi muselo mít svou odpověď. Celkově nová republika se snažila od církve odpoutat, jak to jen šlo. A to například i reformou školství. Naopak konzervativní vláda se snažila mezi lety 1933 a 1936 reformy anulovat. Ani jedna ze stran ale nenašla odpověď na problémy prostých lidí. Sedláci očekávali slíbenou reformu pozemků, která by je přerozdělila více rovnoměrně. Reformy, které prošly, dále radikalizovaly pravici a anulování reform slíbených nebo už provedených levicovou vládou zase radikalizovaly levici. Do toho všeho se nám motá touha po autonomii baskická a katalánska. Autonomie obou oblastí je tématem i dnes. Protesty a nepokoje byly časté. Společnost byla jednoduše rozdělena v příliš mnoha tématech. Ať už vládla levicová nebo pravicová vláda, tak extrémy na obou stranách politického spektra byly nespokojené. U levice jsou to anarcho-syndikalistické CNT a
a u pravice fašistické falangy. Obě tyto extremistické skupiny budou v nadcházející válce důležité. V lednu roku 1936 sformuje levice v zemi takzvanou populární frontu. Ta se bude skládat od umírněných socialistů přes stalinistické komunisty až k levicovým anarchistům. Fronta byla sformována, aby se neopakoval neúspěch posledních voleb, kterých se anarchisté odmítli účastnit, a tak zvítězila pravice. Populární fronta pak skutečně zvítězila. Na jejich vítězství a krátkou vládu reagovala armáda pučem. Puč začíná 17. července ve španělském Maroku. O den později se puč již přelévá i do Španělska. Tak nám oficiálně začíná španělská občanská válka. Krveprolití, ke kterému republika mířila již od svého prvního dne. Vláda tomu nebyla schopna zabránit. Ještě než se vrhneme na samotnou občanskou válku, tak je třeba zmínit Francisco Franca, budoucího vládce Španělska. Během období republiky rychle roste skrze hodnosti a několika z nich dosáhne jako nejmladší v historii Španělska. Na začátku občanské války není ještě v pozici vůdce nacionalistů, ale to se brzy změní. Španělsko se nám tak dělí na dvě velké koalice, na nacionalisty a republikány. Válka je skutečným konfliktem ideologií. Rádi bychom tvrdili, že dvou ideologií, ale prostě cool děti vedou multilevel občanské války. Ale o tom ještě později. Celá španělská občanská válka byla velmi podrobně pod dohledem světových médií. Přece jen to byla válka v Evropě a ještě k tomu válka myšlenek, které byly v konfliktu nejen ve Španělsku, ale v podstatě v každé zemi. V meziválečném období nebyl fašismus ještě spojený s rakouským malířem Mussolinim, velkou válkou a tábory lásky a pochopení. Spousta lidí fašismus následovala jako legitimní odpověď na jejich problémy. To stejně platí pro komunisty. Pro většinu lidí byly hrůzy Sovětského svazu neznámé. Teď si ale pojďme promluvit o rozložení sil. Nacionalisté na začátku války ovládali města León, Valladolid a Sevillu. Na začátku války mají k dispozici 58 000 vojáků a téměř 70 000 četníků. Je důležité poznamenat, že se opravdu jedná o vojáky a mnohdy i s vojenskými zkušenostmi z Maroka. Tyto vojáky z Maroka jim pomohlo převést italské námořnictvo. Republikáni ovládají města Madrid, Valencii, Barcelonu a Bilbao. Madrid je samozřejmě zásadní, neboť se jedná o hlavní město Španělska. Na začátku války mají k dispozici až 450 000 bojovníků. Je důležité říct, že spousta těchto bojovníků nejsou součástí armády a jedná se tak o ozbrojené civilisty. Na obou stranách bojovali zástupy mezinárodních dobrovolníků. Tím se v podstatě vracíme zpět k medializaci války. Díky ní o válce bylo široké povědomí a mnohá média se snažily naverbovat nové dobrovolníky. Například Sovětský svaz ve své zemi vedl širokou mediální kampaň právě za tímto účelem. Republikáni například měli na své straně necelých 60 000 dobrovolníků. Dobrovolníci pocházeli z celého světa, součástí je i 1500 československých dobrovolníků. Ideologické složení bylo stejně rozmanité jako populární fronta sama. Mnozí vyslyšeli volání revoluce a je jedno, jestli se jednalo o anarchisty, komunisty nebo socialisty. Součástí dobrovolníků jsou samozřejmě i početní lidé, kteří přišli bojovat s autoritářstvím v podobě fašismu. Oficiální zahraniční podpora republikánů se pak skládala pouze ze dvou států, a to Sovětského svazu a Mexika. Sovětský svaz poslal republikánům 772 pilotů, více jak 3000 techniků a samozřejmě značné množství výzbroje. Nic z toho ale nebylo zdarma. Republikáni zaplatili španělskými zlatými rezervami. Asi si kladete otázku, proč nedostali republikáni podporu od Velké Británie nebo Francie? Obě země razily politiku appeasementu a co se týkalo občanské války, tak se rozhodli nezasahovat. Dokonce složili non-intervention committee, která měla řešit případy vměšování se ze strany jejich států, ale i třeba firem. Komise ale prakticky vůbec nefungovala. A i země, které přislíbily neutralitu, tak dále zásobovaly svou zvolenou stranu zbraněmi. Například rakouský malíř slíbil, že nebude do války zasahovat, ale nakonec se konfliktu zúčastnili i němečtí dobrovolníci. Teď k druhé straně, nacionalistům. Ti měli na své straně také dobrovolníky. Bavíme se až o 50 tisících italských vojácích, 16 tisících německých vojácích, přibližně 10 tisících portugalských dobrovolníků a dalších více než 11 tisících dobrovolníků z mnoha dalších zemí, často z Jižní Ameriky. Tito dobrovolníci šli bojovat za nacionalisty z mnoha důvodů. Jeden z nich je rozhodně boj proti komunismu. Komunismus byl děsivou hrozbou pro mnoho zemí a tak není překvapivé, že lidi byli odhodláni proti této ideologii bojovat i mimo domov. Dalším důležitým bodem je ochrana tradičních hodnot a víry. Republikáni se snažili během své vlády a i během občanské války oslabit vliv církve. A tím si proti sobě poštvali silně věřící.
Zvěrstva, která páchali jejich vojáci na mužích a ženách víry, ještě přidali palivo do ohně. Ale k tomu ještě později. Stejně jako republikáni, tak i nacionalisté získali od svých podporovatelů spoustu techniky a výzbroje. Je potřeba zmínit ještě pár dobrovolníků konkrétně. George Orwell, autor děl jako je 1984 a Farma zvířat, se také zúčastnil španělské občanské války na straně republikánů. Ještě před jejím koncem ale Španělsko opustí ze zklamání z ideově roztříštěné populární fronty. Ernest Hemingway se také války zúčastní, tedy ne jako voják, ale spíše jako vojenský novinář. Zde nejen referuje o válce, ale také napíše jeden ze svých románů, Komu zvoní hrana. Poslední, koho bych chtěl zmínit, je Emma Goldman. Ta je zásadní pro feministické hnutí po celém světě. Byla anarchistkou a během války psala pro anglickou variantu novin španělských anarchistů. Teď si pojďme probrat frakce a začněme tentokrát u nacionalistů. Ti se skládali z fašistů zvaných Falanga. To je fašistická frakce po vzoru italského fašismu. I když jejich vůdce José Antonio Primo de Rivera rád tvrdil, že to tak není. Dále z mnohých frakcí monarchistů, zjednodušeně označovaných jako karlisti. A nakonec katolických konzervativců. Frakce měly mezi sebou samozřejmě zásadní rozdíly, ale také několik bodů, které je spojovaly. Všechny frakce jsou tradicionalistické a antikomunistické. Ale konečná představa země se liší. Fašisté by například rádi podobný režim jako v Itálii a podobně. Teď je potřeba se vrátit k Frankovi. Ten během občanské války dále rychle postupuje skrze hodnosti, až do momentu, kdy se stane nejvyšším mužem armády. Po smrti Emília Mola, původního vůdce nacionalistů, byla jeho pozice již jasná. To on dokázal sjednotit všechny frakce pod sebou, aby jako jedna armáda zvítězili. Toto sjednocení samozřejmě nebylo vždycky láskyplné pohlazení po tváři. Dosáhl toho likvidací vnitřních nepřátel a podobných násilných praktik. To, že byl samozřejmě velmi schopným generálem, nebylo od věci. Sjednocoval je v úvozovkách jen nepřítel. Komunisté chtěli přejít na podobný režim jako v Sovětském svazu. Ten je samozřejmě velmi podporoval. Trockisté snili o světové revoluci. Anarchisté si jeli úplně svoje, a to až do takové míry, že se stali zmíněnými cool dětmi, co si pořádají občanskou válku v rámci občanské války. Umírnění socialisté a komunisté chtěli prostě jen zachovat republiku. Takové spojení nemohlo vydržet dlouhodobě a už vůbec se nemohlo rovnat dobře zorganizované armádě nacionalistů. Anarchisté jsou pak definitivně nejvíce fascinující frakce. Rozhodně dokázali využít své příležitosti na založení komun a úpravy společnosti podle svých představ. Byli již silní před válkou, ale válka jim poskytla úplně nové příležitosti. Zrušení tříd, soukromého majetku a kapitalismu muselo následovat. Jako bojovníky proti fašismu je ale nesmíme opomenout. Odmítali oficiální vojenské uskupení a tak se nikdy nepodřídili republikánskému vedení. Jeden den se Juan prostě probudil a rozhodl se jí pracovat do fabriky. Další den odpočívat s hromadou tortil od Izabely a další den jít bojovat krvavou válku na barikády. Velmi surrealistický způsob života. Vedli ale úspěšnou a velmi chaotickou válku. Byli to právě oni, kteří roky drželi Madrid po tom, co vláda uprchla. Válka byla již od počátku nevyrovnaná. Republikáni sice měli početní výhodu, ale jejich armáda se skládala hlavně z dělníků a farmářů. Armáda nacionalistů se naopak skládala hlavně z vojáků z povolání a vojenských dobrovolníků. Chaotické mnohofrakční uskupení na straně republikánů se dokázalo držet jen díky čistému odhodlání jejich mužů a žen. Ještě v roce 1936 oblehli nacionalisté hlavní město republikánů, tedy Madrid. Pokusí se ho i získat, ale neúspěšně. V této době taky z hlavního města prchne vláda. V dalších měsících a letech jej budou postupně obkličovat. Na začátku roku 1937 podniknou nacionalisté ofenzívu na jihu Španělska a získají tak město Malaga a město Granada. Tato ofenzíva bude pro republikány skutečnou katastrofou. Špatně zorganizovaná armáda jednoduše neměla šanci. Dále v tomto roce zahájí nacionalisté ofenzívu na sever s cílem zničit republikánskou enklávu, což se jim také podaří. V roce 1938 pak přeříznou svou ofenzívu na východ republikánské území na dvě části. Vznikne enkláva na území Katalánska, kterou ale v dalších měsících také zničí. No a tady se dostáváme již k slíbeným cool dětem s multilevel občanskou válkou. Po pádu Barcelony se anarchisté zbouří proti centrální republikánské vládě. Ne, že by se jí nějak zvlášť podřizovali, přece jenom jsou to anarchisté. V této době ale přerostla jejich frustrace z neúspěšné války, tlaku vlády a rostoucího vlivu stalinistů. Anarchisté i stalinisté toužili po své vlastní revoluci. Tato spoura už je pouze poslední hřebíček do rakve. Na jaře roku 1939 pak začne Národní rada pro obranu vyjednávat s Frankem o podmínkách její kapitulace a uzavření míru. Franco ale nemá v plánu vyjednávat. Očekává její bezpodmínečnou kapitulaci.
1. dubna oznámil Franco vítězství skrz rádio, když poslední republikánské jednotky odložily zbraně a vzdali se. Před samotnou kapitulací ještě vláda pustila zahraniční dobrovolníky domů. Oficiálně jim bylo poděkováno a byla jim zajištěna bezpečná cesta do Španělska. Pro poslední dny republiky je to velmi symbolický moment. Teď je na čase téma, které se bude YouTube velmi líbit. Součet zločinů a ztrát. Začněme těmi zahraničními. Jak jsme již řekli, španělská občanská válka byla velkým testovacím hřištěm pro nové technologie zúčastněný. Španělsko tak získává smutné prvenství. Jednou z nových technologií jsou výkonné bombardéry, schopné schazovat pumy jako nikdy předtím. Zrovna Madrid byl pod pravidelným bombardováním celou válku a byla to předzvěst toho, co čeká jiná velká evropská města, jako je Londýn nebo například Drážďany. Obě strany během války likvidovaly své odpůrce. Nacionalisté velmi systematicky. Každé podezření mohlo nakonec skončit zatčením a i setkáním s předky. U republikánů je to podobné až na to, že každá ze stran likviduje ty svoje vnitřní nepřátele. Samozřejmě primárně podezřelé z kolaborace s druhou stranou, ale i například kněze. O tom ještě za moment. Během války se stávalo, že jedna strana zlikvidovala odpůrce v jedné vesnici, tu poté ztratila a druhá strana zlikvidovala ten zbytek. Teď k mužům víry. Komunisté a i anarchisté měli silný odpor k církvi a mnozí se neštítili na církvi, na její majetku, ale i na jejich mužích a ženách páchat ohavné činy. Mnohé z nich poslali za jejich bohem. Kostely a jejich hrobky zničili a vykradli. A mnohé kláštery s jeptiškama, doplňte si. Na straně republikánů skončil život až 110 tisícům bojovníků. Na straně nacionalistů je číslo o něco menší, a to 90 tisíc. Celková cena v lidských životech míří až k neuvěřitelnému 500 000. Velmi drahá cena za ideologický boj a obří armádní laboratoř pro praktický trénink. Jak už jsme řekli, Španělsko se během druhé světové války k ose nepřipojí, a to ani přes naléhání jak ze strany Německa, tak ze strany Itálie. Bude ale osu podporovat materiály a dobrovolníky, kteří díky svým zkušenostem z občanské války budou cenou pomocí. Jen díky nepřipojení se k Německu pravděpodobně režim přežije. Také v tom má svoji roli extrémní antikomunismus, který v době studené války jasně udává, k jaké straně spíš Španělsko inklinuje. V zemi zavládne vláda víry a tradicí. Režim jako každá správná diktatura bude po celou dobu svého trvání omezovat svobodu slova a zatýkat své odpůrce. V zemi bude vládnout tradicionalismus a katolická víra. Mnohé reformy druhé republiky týkající se práv žen, menšin a celkově osobních svobod budou opět zrušeny. A v roce 1947 bude obnovena monarchie. Po nástupu režimu byl nespočet republikánů zatčen. Minimálně 30 tisíc jich bylo posláno v uvozovkách na druhou stranu. Mnozí zatčení byli využiti na nucené práce, jako je budování infrastruktury a oprav měst po bojích a bombardování. Celá země je posetá pomníky připomínající bitvy a padlé z občanské války. Samozřejmě nejdříve se týkaly jen nacionalistů, ale po smrti Franka jich nespočet vznikly pro republikánské vojáky. Jsou důležitou připomínkou krvavé války. Franco zůstane u moci až do své smrti v roce 1975. Ve stejném roce se trůnu ujme Juan Carlos I., který zahájí mnohé reformy a začne zemi posouvat směrem k demokracii. Bohužel ani dnes není Španělsko rájem míru a pohody. Krajní levice a pravice se neštítí proti sobě použít násilí. Nač diskutovat, když si můžete zahrát na Fight Club. To je samozřejmě v zemi neutuchající problém. Nemluvě o stále nevyřešené autonomii oblastí, jako je Baskicko a Katalánsko. My máme jen možnost doufat, že obě strany nezapomenou na hrůzy občanské války, aby jsme nemuseli být svědky jejího druhého, lépe řečeno pátého kola. Děkujeme vám za zhlédnutí našeho videa. Pokud se vám líbilo, tak nám tam zanechte like či komentář. Komentáře jsou pro algoritmus zásadní a moc pomůžou, aby se video dostalo k více lidem. Pokud byste nás chtěli podpořit finančně, tak je zde možnost super díku. Finanční podpora nám pomůže se stát více nezávislými na penězích od YouTube. A pomůže nám i nadále zvedat kvalitu našich videí. Poslední věc, kterou bychom chtěli dodat, je, že toto video bylo vybráno komunitou skrze anketu na stránce naší YouTube komunity. Každý měsíc takto budeme zveřejňovat témata, která bychom v následujících měsících mohli stvořit. Pokud máte téma, na které byste rádi viděli video, tak určitě zajděte tam a napište nám pod nejnovější post komentář. Tak a to by bylo všechno. My vám děkujeme za pozornost, přejeme vám pěkný zbytek dne a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Tak zatím.